je v klidu, to by se mě líbilo. Ta cesta tuhle trvá dlouho. Ty pičo, mě už je špatně teďka, vole. Hej, víš co ti pomáhá? Dívej se, vole, na oblohu, jestli ti nedělá dobře, jak si děláš dobře, tak se dívej na oblohu. Já to nenatočím webku, já to nedám. Nedám to webku, nenatočím nás oba. Proč? Netoč sebe. Sorry. Do píče! Tak to jo, ty. Ne. What the fuck? Do prdele! Wow.